Já jsem Maki a vítáme se dalšího dnu z naší farmy a minule jsme vlastně zachraňovali tady syna našeho souseda. Teďka máme za úkol sehnat vlastně polena, mám to tady napsaný už v deníčku nebo v tom našem úkolníčku, na stavbu tohohle toho mostu, který byl poničený tou bouřkou, pokud si pamatujete příběh, jo. Prostě byla bouřka a my jdem obstarat polena. Nemám teďka Shina, kde, jo vím, na jedné farmě jsme je tam viděli a já myslím si, že jsem je vůbec nebrala. Jsem ráda, že jste krásně reagovali, jo vidíte ty polena, tak tohle to musíme prostě vzít, jo. Je, tak to bylo špatně. Ok, tak to musím si trošku soustředit a trošku mi to připomíná Fleet Facility, okrem toho, že nemačkám Ečko, ale klikám. Jinak jsem ráda, že jste reagovali hezky na to s tím pejskem, jak jsem tam říkala, ano, měli jste po většinu času dost pravdu, je to kvůli tomu, že jsme chtěli Korgiho, Korgi nebyl a pořídili jsme si mopsa. A tak máme Miu. Ne, že bych to litovala, vůbec ne, máme takový střeště prdla. Jdem doníst ty polena a uvidíme, co se bude dít dál. Jdem opravit polena, jo. Kdyby bylo úžasný, kdyby se takhle rychle stavěly ty mosty, bohužel fakt to tak není. Od této doby jsem to nehrála, takže vůbec nevím, co se tam bude dělat. A zase opět chlapec nám to... Jestli se něco děje, tak uvidíme. Přišel nám doktor, tak uvidíme rychle, jasný, zase horší se stav, tak snad to vyřeší i s doktorem a uvidíme. Jasný, teďka jsem si pokecala klíč k pokladu. Oh, my budeme konečně otvírat i ty bedničky. Pokecala jsem si s doktorem, samozřejmě jsem se opět ptala na svého dědu a ten taky nevěděl, ale už můžeme jít do města, takže se půjdeme podívat vlastně do města a vlastně se nám otevřela nová lokace. Wow, tak už teďka to vypadá moc dobře a typuju, že já si tady budu muset stejnek se všema totálně se všema popovídat a stejnek se nic nedozvím a budu tady operovat nějaký stánek, jak tak koukám. Jo. To jsem vždycky chtěla, když půjdu do města opravovat něčí stánek. Wow. Doufám, že za tuhle tu pomoc, že něco dostaneme, nebo aspoň se něco dozvíme. Jinak ještě takhle a úkol dokončen, skvělý, něco jsme dostali. Ano, ptám se na svýho dědečka. Jinak psali jste tam, nebo někdo se ptal, jestli to je v češtině. Ano, je to v češtině, je to na Steamu. Nevím, kolik to stojí, ale je fajn, že to je v češtině. A vlastně to je taková podobá, bych řekla, hra. Zeptáme se za tohleto. Protože teďka absolutně nevím, na koho se ptala. Já si vůbec ty jména nepamatuju a musím si zase jako na to podívat. No jasný, chci to dostat. Vždyť jsem dostala jenom 3 šutry. Jo, dobrý. Šutry a dřevo. Wow, to si myslím, že bych mohla najít i někde jinde. OK. Jo, to je starosta, OK. Tak udělám na něj bočko a doufám, že se mu budu líbit a vezme se mě, že jo? Je, tady je celkem dost lidí, jakože fakt dost. Jinak, jasný, já tady mám, jasný, budu něco prodávat, ok. Tady očividně budu moc jí dávat a něco dostávat od ní. Tak to je celkem takový dobrý obchod, nebo obchod, no. Aspoň něco dostaneme novýho, nebo po případě nějaký materiál, který určitě budeme potřebovat. Ok, teďka nemám prostě šutry. Ty chceš jenom šutry? To je nějaká divná babka. Zajdi za Matildou, to je kdo? Jo, to je tahle ta babka. Ok, tak si jdu s ní zase pokecat. Vyzvenu si odměnu, nevím, co to bylo za modrý to. Srdíčko. O? Kdo nebo co je mo? Jako jo, no. Moje alpaka. Co to je alpaka, lidi? Já jsem asi, nebo nejsem z jiný doby, já nevím, co je to alpaka. Čemu je farmářský žeton? Já bych si to ráda přečetla pak, k čemu to je, ale slouží k odemčení kultivace nového osiva a podobných předmětů v městech pokladně. Beru. Počkat, a je to v tomhletom? Ne, sakra, sakra, nevadí. Jdeme za, jo, to je náš doktor, bude mu něco dávat? Já mu ale nic dávat nechci, kašlem na něj, jenom si s ním pokecáme. Jasný, to nějaký, jo počká, to není to nějaký zvíře, který bylo u toho stánku. Očividně, očividně jo. Johane, tak to je nějaká ovce. Starostu, zase to je nějaká, že to je jako ovce, nevím, nebo vypadá to aspoň jako ovce, bych řekla. Budeme říkat, že to byla ovce. Wow, teďka jsem týhletý babce zlepšila, nebo vylepšila
toho, tuhletu ovci, nebo co to je. A teďka mám tady i jakože kamarády si najít, ale nejdřív mi to posílá teda za Matildou, s kterou si musím jako popovídat, že jo, tak mi určitě poděkuje, ano, a něco dostanu. Byla jsem poslána i šampon pro alpaky. Mějte alpaku šamponem, na to se radši zeptám, to je takový fakt divný. Potřebuje zvláštní péči. Ježišmarja, já s tím budu ještě sbírat věci na nějaký šampon. Vejce, ježišmarja, ne. Já všem budu pomáhat a jsem takový otrok, já jdu hledat svýho dědu a všem pomáhám radši. Stavební žeton, nevím k čemu to je, ale fakt to beru. Nevím, třeba se mi to fakt dobrou cam bude hodit, nebo taky ne, že jo. Zadí za lidí, já už za ní nechci chodit, já si chci najít kamarády. Očividně dostanu zvířátka. To jsem, jak to říct, nečekala, že budu mít slepici asi. Jsou moc hodní, jasný. Seženu vám všechno potřebné. Ty vago, oni to jsou chlapi a měli by si to hledat do háje sami. A ne, já mu to, já chudinka, malá dívka, když to tak řeknu, tak jim budu hledat věci. Co všechno budu potřebovat? Nevím, co všechno budu potřebovat, ale třeba už to mám, že jo, to taky. Jo, já nemám prachy, jinak všechno mám. Dobře, tak najít peníze. Jdem tím pádem něco prodat. Že jo, co si budem, peněz nebo věcí mám celkem dost. Tak jdem něco prodat, asi prodám, nevím, nějakou prodat, nějakou kitku, co jsme si, nebo borůvky, já nevím, budem potřebovat k něčemu borůvky? Stojí to všechno málo. Takže radši si prodám mrkev, která je teďka, jo, mám 205, takže to mi stačí, já jdu si postavit teda svojí, jak to říct, kurník, svůj kurník. Ježiš, ten je hezkej. Máně, tam bych mohla bydlet i já sama. Máme nového člena, krásné kuřátko, o, tak je kouzelný, to se musí nechat. Zadat jméno, tyjo, tak co se nám bude líbit? Bude se jmenovat Ňufík. Ukáže, až zvíře vyroste, hračička, okej. Okay. Ah, level 9, aspoň doufám, že tam bude něco užitečného. Farmářský žeton, ježišmada, tak já si dám pampelišky, jo, protože furt se mi tam ukazují, tak se toho musíme zbavit, aby se nám tam ukázalo i něco jiného. Nevím, jestli bude chtít to kuře jako nějakou zvláštní péči, doufám, že ne. Za Jacobem, Jacobu podcem, doufám, že mi vysvětlíš, co budu všechno potřebovat a jak se na něj mám starat. Jasný, už se tady říká, že dobře se o něj starej, no nevím. Možná pokud po chvilce jako vyroste, tak si ho uvaříme a dáme se do polívky. Ne, to bych neudělala. Získej pečovatelské body? A to jako mám udělat jak? Když Maria mu budu dávat i takovýhle nějaký... Okej. Okay. Jednou miláček, je, no tak to jsem rád, Stýdlin a malý jedlík. Po jednom nažrání hned vyrostla vlastně to holka slepice. Tak dobrý, dostali jsme nějaký věci na to, vejce to zní dobře, zbožňuji omelety. Lidi, včera jsem měla omeletu od svý mámy a byla fakt dobrá. A ano, potřebovali jste to vědět. A dvě vajíčka, kde budu dostávat vajíčka? Výroba stále probíhá. Ježiš, to nemáš vyrábět. Okej, okay, no, tak asi chvíli budeme muset prostě čekat, než vajíčka vyrobí. Řekla bych, že zítra tady budeme mít vajíčka. Budeme tady mít vajíčka. Možná si tady trošku něco otevřu, jako udělám si tady krásné květináče, který se mi fakt tady už nelíbily, jak byly rozbordelařený. A vypadá to mnohem líp. A možná si zasadím mrkev do zítra, aby nám právě vyrostla, aby se měly další penízky. A vlastně půjdu spát. Ostatní věci budeme dělat zítra. Krása, máme nový den a jdem si pro naše vlastnoručně vyrobené vejce. To zní fakt divný. Ale máme konečně vajíčka. A jdem, dáme ti pamosek. Máme nějaký pamosek, ale máme jeden pamosek. Budeš mě mít ráda, ano. A s Jacobem si pokecáme a stejně bych řekla, jeho větrný mlýn potřebuju na to, abych měla vlastní krmivo. To zní velmi dobře, takže to odemknem, ale nejdřív si zajdem za naší babkou. Stavební žeton, to si vezmu. Za naší babkou a dáme jí teda ty vejce na ten šampon, nebo co to vlastně má být. Ještě takhle předtím, tak si seberu svoji mrkev a zároveň ji teda i zasadíme, ať máme vlastně na další dny. Nebo na další dny, to je blbý takový, spíš na zítřek další mrkev.
Očividně my vždycky dostaneme vlastně z té jedné mrkve vlastně osivo zpátky, aby jsme to mohli zasadit a zároveň i jednu mrkev, kterou vlastně můžeme pak prodat, takže osivo vám zůstává, to není nic, co byste ztratili a vždycky jenom tu mrkev vlastně dostanete, kterou můžeme prodat. Jdem se vydat za babkou a uvidíme, co dostaneme dál. O, krása, nová úroveň a vezmeme si maximální energii dáme. Teďka vypadal jako upír, ta naše týpka. Ježišmarja, kdo to přišel. To bude, doufám, že to není naše máma. Proto, no sakra, má to podobný vlasy. Ahoj, Matildo. Rito, jsi si to ty, sakra, do Rita. Ha, nový brýle, takže konečně můžeme dát dopis a vlastně uvidíme, co to bude, protože ona mi předtím i nadala, že jsem jí ho chtěla jako chudince stařický, prostě jakože jde jako přečíst ten dopis a ona mě vyhodila. Takže konečně si přečte dopis. Ok, mám následovat Ritu, mám se s ní hned pokecat, tak zase neutíkej jak ten bocas, jo. Teďka jako dostávám vodítka, kde asi může být náš děda. Časopis o vaření, nákupy v obchodě u rezavého háku. Tady by mělo být velký R správně. A návštěvu lesa. O lese si budeme povídat. Pomoc stopaře. Ve městě stopař. Ježišmarja, tohle se spíš stává ne farma, ale spíš jak detektivka, jo. Stejně se musím jako zeptat úplně všechno, že jo? Na nějakou jasný klár, takže stejně budu muset zajít za každým člověkem, který mi teďka tady zmínila, takže to bude stejně na delší lokty. Alespoň jsme získali novou úroveň a dáme si farmářský žeton, ten jsme teďka neměli dlouho. Teďka vidíte, vypadá jako upír. No nic, má asi dost velký špičáky. Ježišmarja, takže ještě budu pomáhat týhletý týpce opravit její obchod. Nevím, co má za obchod. Joha, chlap. Keř starý křen selský. Nemám ho náhodou? Já sedmkrát, já mám asi jenom jednou, myslím, že. Kouknem se do baťohu, ale myslím si, že ho mám jenom jednou. Křen selský, no tak dvě. Tak budeme muset hledat, takže budeme sbírat křen. Fuj. Vlastně během toho se tady asi nazbírám jiný kytky, asi bych to tak viděla. Budu, jo, mohli bychom vlastně zkusit, křen, takže to musím sbírat tohleto. Nějaký věci. Co určitě budu brát, tak jsou tyhle ty šutry. Ano, tady mi něco, co chceš? Co mi chceš ukázat? Pamlsky, takže budeme moc zase zvětšit obchod ve městě, tý babky s tou lamou. A já jdu tady kopat křen. Máme všechny křeny, které jsme potřebovali. Musím se zpátky dostat na trh a dát to tý týpce. Tak doufám, že to bude nějaká fakt dobrá, jak to říct, odměna. No, už se s tím blížím. Tak doufám, že teda za to něco dostanu. A řekla bych, ano... Vždyť jsem, ježiš, ještě obstarej jetel. Jako vážně? Já toho mám jako obstarat mnohem víc, než si chtěla. O můj bože, ta týpka je nějaká. Proč toho chce tolik? Proč toho sakra chce tolik? Dobře, tak jdem ještě pro jetel. Jetel nemůžu zatím najít, že jdem do lesa. Vlastně my jsme si minule snad otevřeli dokonce sbírání hub. Tyhle ty sbírat nemůžu, ale sebrala jsem tady na straně, kde houbu, už tady teda není, ale jetel absolutně nevím, kde ho mám jako najít, jo. Jetel jsem zatím neobstrala stále, to má ně záhada, ale asi bych to viděla, že možná, pokud to nenajdu do pár minut, tak asi to budu končit, ježiš, ten králiček je tak kouzelný. Kde mám psa? Šmaty zase nečlo našel, ne? Když máš ještě takovou dálku, že jsem si tě nevšimla. Bože, už pro tebe běžím. Doufám, že se mu nic nestaral. No jasný, ty budeš vážně čekat na to, až tady něco najdu. Ano, kvůli dřevu jsem se musela vracet. Bože, fakt nevím, kde najít jetel. Takže stejně nám začíná noc. Já si tady pozbírám ještě teda nějaký věci tady. A opravíme, pokud můžem, tak opravíme tuhle lavičku. Už se na ní nemůžu koukat. Ne, já nemám poleno, vážně. Ok, tak lavičky nebudem opravovat, ale tady to ukončím. Jdu se rovnou vyspat
A myslím, že možná jsem něco sebrala ano, nějakou zrovna tu ovci. Ještě stínání nevidím, jo, nemůžu si otočit jakoby kameru. Ale tady to hezky ukončím, doufám, že se vám aspoň zase pokračování příběhu trochu líbilo. A my se uvidíme u dalšího pokračování a uvidíme, co budeme dělat. Jo, vlastně budeme stavět větrný mlýn. No, takže asi tak. Mějte se krásně a čus.